Dobrý den, děkuji moc krát za slovo. Tak v tomto rychlém duchu, slajdu je mnoho, tak já bych se zhostil své úlohy a rád bych vám řekl přednášku něco o negativním vlivu mikroplastu na prostředí. Na životní prostředí. Přičemž bych rád vám sdělil svoji čerstvou zkušenost se zástupci ministerstva zdravotnictví, kteří včera na konferenci vodařů prohlásili, že to vlastně jako není velký problém, takhle přesně to neřekli, to napsali dřív, ale že vlastně ty mikroplasty jako, že tam to je tolik neznáme, že prostě na za to, za to žádní normy nikdy nebudou, to mají asi zatím pravdu, bohužel. Ale ta dikce prostě o tom, že to jako není problém, není pravda. A to vám bych rád vás přesvědčil. Ale zároveň bych vás taky rád seznámil s tím, co vlastně zatím, oborem je a to, že má opravdu strašně moc neznámých a strašně moc problémů jak něco kvantifikovat, unifikovat, standardizovat a podobně. Jinak obecně mikroplasty se vyskytují opravdu všude, to vám taky ukážu. A co to vlastně jsou a jak se vyskytují, kde se berou. Takže zabrousím drobně i do plastového odpadu. Mikroplasty jsou malé částice, to jste už asi všichni slyšeli, které se správně charakterizují tak, že mají rozměry od 5 mm do 1 mikrometru. V tomhle případě dost nelogicky v rozporu s definicí nanočástic nano Evropské unie se bavíme o nanoplastech, které jsou menší než jeden mikron, jenže tady to má docela význam, protože na jednu mikronu končíme s našimi možnostmi detekce. Ono je to ještě o něco horší, než, než tady říkám, protože to jsou teoretické možnosti. Nicméně to dělení je správné. A dokonce ještě tady zajímavá věc, že pod 20 mikrometrů se začínají teprve projevovat samozřejmě ty toxické efekty, které mají. A čím menší ty částice jsou, tím ty efekty jsou vlastně zajímavější, rozličnější a silnější. Co se týká tvaru, jsou to rozličné tvary, jsou to buď pelety, kuličky, vlastně filmy, fragmenty, vlákna, mikrokuličky, které které jsou většinou primární a tak dále, a tak dále. Ty tvary jsou různé, ale i tvar hraje bohužel roli. Souvisí to, vlastně výskyt mikroplastů souvisí s plastovým odpadem. My jsme dneska hrozně překvapení, že máme okolo sebe mikroplasty, ale souvisí to s tím, že spotřeba plastu stoupá exponenciálně. Tady je krásně vidět dva, dva významné zuby. Jedno je ropná krize, druhá je ekonomická krize 2008, kdy došlo k poklesu. Ale nicméně ten, ten, ta spotřeba zrůstá. Teď jsme někde okolo 400 milionů tun a v roce 2050 má být asi 1500 milionů tun vzhledem k této křivce. A nijak nekončí, nic se neděje. Složení plastů, pokud slyšíte něco o recyklaci a o plastu a o bioplastech, tak jejich třeba složení nebo množství bioplastů ve srovnání nebo v porovnání s fosilními plasty je naprosto zanedbatelné a dokonce, když se kouknete, tak ty nůžky se mírně rozevírají. Spotřeba roste, fosilních roste tak rychle, že bioplasty je nestačí nahrazovat. Recyklace je rovněž v podstatě zanedbata. Já osobně nejsem velký přítel recyklace plastu. Já myslím, že to je fosil, fosilní, fosilní ropný materiál, který, když zrecyklujete, tak naopak do prostředí přinášíte zakázané hášeče hoření a podobně, protože to prostě nikdy není čistý plast. Naopak přináší sebou kontaminanty, které si postupně zakazujeme. Kde se ty plasty vlastně používají? No, tak používají se významně, hlavně, to je 40%. Zhruba to se nemění. 10-15 let 40 tohohle obrovského množství se používá jednorázové obaly, které se vlastně okamžitě prvním použitím stávají odpadem. Pak je tam zajímavé stavebnictví, kde je zhruba 20 10 v automobilovém průmyslu, a pak jsou všechny ostatní další věci relativně menší. Když se uvádí, vlastně jak dlouho nám zůstávají ty plastové materiály v prostředí, jsou na to různé tabulky, zase učí se to už na základní škole, ty čísla se liší, nicméně jsou zajímavé třeba, že rybářské vlastce mají soudržnost zhruba 6 století u polysterénu, to ani nevíme, uvádí se 10 000 let a zřejmě více. Jo. A tak dále, a tak dále, když to srovnáte třeba dokonce i s, s, s hliníkovými plechovkami, které mají pouze 200 let oproti e, různým, různým dalším plastovým lahvím, podobně, které se uvádí dokonce 450 let a podobně. Nicméně toto není rozklad, ale pouze rozpad. A to je právě meritum věci, kde ten materiál nám zmizí z očí, my jsme ho považovali za zlikvidovaný a on se nám rozpadne na malé částice, které se šíří prostředím, většinou vodním prostředím, které to bylo zmíněno, ale nejen, oni se přenáší i samozřejmě ovzduším a to neumíme vůbec měřit, nebo velice, velice špatně, a taky potravním řetězcem. Co se vlastně s plastem, plastovým odpadem potom děje? No, máme tři možnosti, buď se to tedy recykluje, což je relativně malá část, tady máme uvedenou teda, teda Evropu, nebo se to spálí za využití energie, a nebo se to skládkuje. Česká republika je zhruba někde tady, kdy zhruba teda 30% se uvádí, že by se mohlo teda zrecyklovat, pak se něco spálí a pak se bohužel nějakých 30%, zhruba 30% stále skládkuje a to je právě produkt vlastně případných mikroplastů, protože ty nám unikají dále do prostředí, jako řada dalších látek ze skládek. Srovnání Evropská unie USA, to je taky starší obrázek a nicméně zhruba stále platí, kdy, jak vidíte, v USA se naprostá většina tři čtvrtě zhruba skládkuje, v Evropské unie se spaluje zhruba teda třetina tam je to asi nebo větší třetina o něco, ten v USA je to asi 20, 15 až 20 zhruba. Tohle to je realita všedního dne. Samozřejmě to, co skončí na té skládce, to je úplně to nejhorší, co se, dá, co se s tím dá dělat, protože tím posíláme vlastně mikroplasty do prostředí. Nic jiného. No a e, hůř jsou na tom ještě státy, které prostě neřeší odpadové hospodářství a dominantně asi deset řek, prostě jsou dominantními zásobiči oceánů, devět z nich, nebo jejich 11, myslím, 9 jich je v fázi, dvě jsou v Africe a jsou to naprosto dominantní zásobiči plastového odpadu do oceánů a díky pacifici, nebo díky oceánským, oceánskému proudění tam vznikají víry, které nám náhodou plastový odpad schromáždili uprostřed Pacifiko, říká se tomu velká pacifická odpadková skvrna tady zhruba je takový její rozměr, abyste si to představili, ona to není jako kontinent, on to je opravdu velmi tenká vrstva vlastně plastového odpadu, kterého jsme si dlouho nevšimli, dneska už je vidět i z Družic, nejkoncentrovanější, ta nejkoncentrovanější část má rozměry si uvádí jako pět francí a podobně. A my jsme si to všimli vlastně jenom díky tomu, že nám ten vír v Pacifiku vlastně ten plastový odpad schromážil uprostřed. Jinak bychom si toho tak úplně nevšimli a a i když jsme si toho všimli tak se stejně nic moc neděje nějaký jsou samozřejmě jaké plány, jak to, schrom, jak, jak, jak to pozbírat zase, ale nemá to valný význam, pokud azijský státy prostě nezavedou odpadové hospodářství a budou dále ten plastový odpad, aby se měli představu, třeba ty řeky vypadají opravdu jako řeka plastového odpadu. Některý to není, prostě tam, tam nevidíte vodu. Tak pokud oni toto nepřestanou, tak nemá valný význam prostě vynakládat miliardy na to pozbírat tyhle odpadky, protože to budou stále doplňovat a doplňovat. To samozřejmě souvisí s tím, že my tam zalevnovitě. vyrábíme a tváříme se prostě, že ten problém neexistuje. No a teďka ten obor má jako řadu prostě problémů a nástrahu, nástrah. Já je tady výmenuju, ale ono jich je jako hodně prostě. A je to z vlastní zkušenosti, protože se s tím zabýváme. A můžu říct, že opravdu detekovat mikroplasy v životním prostředí není vůbec žádná legrace. Naráží to na řadu i Fyzikálních principů a všechno je ještě horší, než si myslíme. Začnu od té detekce. My máme několik různých metod na detekci, ale v podstatě všechny metody v těch reálných vzorcích fungují ořád, nebo jsou schopny vidět ořád větší částice. Prostě čím menší částice, tím více problémů. My jsme schopni identifikovat částice, řekněme, od 20 mikronů. To jsou ty, které už nejsou toxické. A ty, co jsou menší, pod 20 mikronů, tak ty metody selhávají v podstatě. Já se k ním ještě dostanu. nemáme pořádné definici vlastně tedy opravdu, jako co je ten plast, jaká je, jaká je, vlastně nebezpečnost, to vyplyne z těch z dalších některých mých slajdů. Jo. je velice problém vlastně vyizolovat ty mikroplasty, které vlastně my umíme zdetekovat, těch metod je několik, některé jsou chemické, ale hlavně jsou vizualizační vlastně, obrazové, většinou založené na nějaké mikroskopii. A matrice tomu vadí. Prostě my nejsme schopni říct, kolik má člověk prostě v sobě mikroplastů, protože to, to vám nikdo neřekne. Prostě kdo to řekne, tak lže. Zrovna tak potraviny a tak dále. Nejsou referenční materiály. Je obrovské množství studií, dělaných na sférických, teda kuličkách, jenom proto, že se vyrábí pro nějaké jiné účely a byly dostupné. Ale ty kuličky, jak vám také ukážu, nejsou ty problematické a v té přírodě se většinově vůbec nevyskytují. Tam se vyskytují nepravidelné částice a vlákna. A s těmi nikdo nemí pracovat a vy si je v podstatě moc nepořídíte, jakožto standardní materiál. Pak je další problém v tom, že naprostá většina publikací je a dat teda, no, může vědec jako potřeba publish or perish, ale um, ty data jsou potom celkem užitečná, tak většina těch dat prostě vzniká na uh, čistých plastových částicích. Ale to je nerealistická situace, protože ty částice vznikají vlastně většinově mechanicky a fotooxidačně a jsou pozměněné. To nejsou už plasty, ale na povrchu je jiná, Netolik hydrofobní, ne, ne hydrofobní část, která se chová jinak, jinak se smáčí, jinak sorbuje kontaminanty, což je další z těch problémů, ale také má jiné toxické vlastnosti. Takže většina těch publikací vlastně není moc použitelná. Ehm. Jo, tady máme zhruba ukázku toho, jak vypadají ty publikace. Jak vidíte, naprostá většina je právě dělaná s těmi sférickými částicemi, které se dají dobře koupit, protože to se vyrábí polystyrenové částice kulaté, celkem malé, jakožto kalibrační kuličky pro různé analytické metody a podobně. Takže to je, tohle je naprosto, naprosto iracionální a neodpovídá to vůbec prostě realitě, realitě při výskytu těch mikroplastů v přírodě. jaké máme ty metody detekce? No, aby jsme mohli detekovat mikroplast, tak ten mikroplast musíme nejdřív vyzolovat. Prostě to je bohužel, to není chemické individuum, jako jak funguje analytické jiné přístupy, kdy vy detekujete látku ve směsi, což je vlastně tak funguje chromatografie, ale vy musíte veškeré ty částice vlastně vyizolovat, fyzicky vyizolovat, někde zachytit a potom se je v podstatě spočítat, zvizualizovat a spočítat. To je základ, všech metod, základ většiny metod. E, začínáme na tom, že máme prostě různé matrice. Nejjednodušší jsou vodní vzorky, úplně nejlepší je pitná voda samozřejmě, protože ta, na té, ta má nejmenší matrici. Jakmile se vám tam přiběhne nějaká další částice, máte problém, protože musíte rozlišit, která, která je plastová, která není, některé ty metody to umožňují. Velmi často máme, máme zapojenou, aby skočil sem, zapojenou krok digestce. Tu, ty plasty jsou naštěstí velmi odolné, takže tu ostatní matrici vlastně chemicky spálíme. My to oxidujeme za velmi drsných podmínek a doufáme, že nám ty mikroplasty se nezmenšují, což není pravda, oni se zmenšují trochu, že se nám nepozmění a že spálíme všechno ostatní a to, co nám tam zůstane, vlastně jsou ty mikroplasty. Ty mikroplasty mají specifické hustoty, takže se využívá další krok flotace, kdy v solných roztocích se vyflotuje vlastně peleta, plavoucí peleta, neviditelná peleta mikroplastů a nanoplastů. Tu odebereme, sfiltrujeme na příslušném vhodném filtru a potom vizualizujeme. Tady máme jako čtyři zobrazovací metody a pak, je, pak řekněme jednu až dvě metody chemické. Ty zobrazovací metody jsou následující. Jednak je to klasická mikroskopie, která vám řekne, kolik tam je částic a jak jsou velký, ale nevíte, jestli jsou plastový. Pak máme metody Ramanovy a infračervené mikroskopie, které ten Raman umí zhruba teoreticky od jednoho mikrometru, což není realistické, od deseti bude fungovat dobře. A IČE vám bude fungovat, deklaruje, že vidí díky vlnové délce 10 mikrometrů, nefunguje to, vidíte to od 20. Ale tyhle metody vám řeknou, jestli to je plast a jaký to je plast. Pak teoreticky máme ještě elektronovou mikroskopii, ale ta nám bohužel řekne, řekne, opět vlastně moc, protože skenovací elektronová mikroskopie sice umí ukázat prvkové složení, ale ty plasty, pokud nemají v sobě chlor, tak vám to vykáže, že tam je CH. A to má řada dalších organických částic, které nejsou mikroplasty. Prostě to rozlišení je velice chatrné. Prostě PVC by šlo, protože ten chlor tam poznáte, nebo kousky teflonu eventuálně. No a pak máme chemické metody, které fungují v podstatě na principu toho, že se v inertním atmosféře ten, vlastně ten celý vzorek rozloží a detekují se nějaké pyrolitické produkty, nějaká chemická individua a vy to máte skalibrováno. To funguje ale nedávám vám to vůbec, řekne vám to, jaké tam jsou materiály a kolik vážily, jestli tam byl nanogram, mikrogram PVC nebo polystyrenu. polystyrénu, ale neřekne vám to, v jakých, částice, v jakých částicích, jak byly velké a kolik jich bylo. Vlastně nic z toho. Navíc stačí jedna velká částice a ty toxické nanoplasty vlastně v tom vůbec neuvidíte, protože jsou naprosto zanedbatelné. Bude to nějak někde na úrovni prostě. 0,01 v hmotnosti. Takže jedna větší částice a ten, ty data jsou vlastně pokřivené. Kde je najdeme ty mikroplasty? Oni samozřejmě nějak se to dělá a v některých matricích prostě ty data jsou dokonce jako řekněme relevantní, tak je najdete všude. Úplně v každé potravině, prostě v každé vodě, najdete je všude, v každém oceánu, prostě ve sněhu, na Antarktidě, na vrcholku Alp, všude najdete mikroplasty. Krásná studie byla ukázaná na čajových sáčcích, ty lepší čajet v těch plastových sáčcích. To se dalo dobře udělat, protože když se použila superčistá voda, částice pocházely pouze z plastu toho sáčku a ukázalo se, že tam plavou miliony, desítky milionů mikroplastů, ale stovky milionů nanoplastů. I více. V jednom hrnku čaje. Pak je potom legrace, když vám OSN vydá prostě zprávu. je to teda z roku 2018, já doufám, že už to upravili, že na světě je 51 bilionů kusů mikropl, uh, mikroplastů. To je blbo, samozřejmě naprostá, protože to, je, to, jsou, to jsou čaje pouze za jeden rok. Jo, a ještě jsme se nedostali k tomu odpadu, ke skládkám a tak dále. No a pak ku podivu, my to víme, že ty mikroplasty tady jsou už od 70. let zhruba. A dokonce víme, že jsou toxické od 70. let. Protože v 70. letech se používaly plastové materiály v, v, v kloubních náhradách. Než se zjistilo, že ty pacienti mají po těle záněty způsobené oděrem toho, té plastové kloubové hlavice. A ty mikroplasty, které putovaly po těle, způsobily ty záněty. A to víme od roku 70. zhruba tohleto. Tak doktoři od toho opustili, používají se teda kovové, mnohem pevnější materiály. To je jenom ukázka. Že to pijeme i v pitné vodě. Tady máme zhruba takto vypadá situace v té surové, to znamená, to je ta nejlepší voda, kterou v Čechách máme, z které si vyrábíme pitnou. Tam jsou nějaké tisíce toho, co jsme byli schopni vidět. Ale problém je, že my vůbec nevíme, kolik tam je těch nanoplastů. Do těch se nedostaneme prostě. A i v té pitné potom můžete nadetekovat nějaké stovky mikroplastů, ale možná tisíce. Miliony nanoplastů. To nikdo neví. prostě. E, no a jaká je toxicita konečně? Už ještě mám, já má, mám čas, že vlastně. Já jsem začal dřív, že jo? Takže, no tak. Jo. E, e, je různá. Jo. Já bych možná začal, nebo tady, tady možná zajímavé, je, co ji ovlivňuje? No ovlivňují zejména velikost, to významně, a ovlivňují ten tvar částic a ovlivňuje to materiál. Ale on to ovlivňuje i způsob, nebo tak, jak je ten materiál starý. Tomu jako moc nerozumíme, ale víme, že prostě ty, ten, ten, ten panenský plast prostě se chová jinak než ten stárnutý plast, mikroplast. A samozřejmě tam jsou další věci, které jsou důležité, jako je třeba barva, ty přísady, aditýva plastů, a ještě jedna věc, která je zřejmě důležitá, ale taky nevíme, jak je a to je to, že ty mikroplasty mají samozřejmě tendenci jako velice e, cizorodý materiál, často hydrofobní nebo tendenci býti spíše hydrofobní, mají tendenci vychytávat e, polutanty, organické polutanty z prostředí a na sobě kumulovat. To je další faktor, který může tu toxicitu zvýšit. A ta toxicita se může projevit samozřejmě na populacích, to známe spíše z těch větších plastů, když když, když ty, nebo na populacích a jedincích, když ty jedinci si pletou materiál nebo ryby, pojídají, nebo takhle, třeba filtrátoři filtrují vodu a do sebe napumpují ty mikroplasty, tak potom samozřejmě mají problém s přijímání další potravy, protože ten plasmus nestráví. Ale pak jsou docela zajímavé buněční efekty, které se studují v poslední době a je to hrozně důležité, protože to ukazuje, že ty mikroplasty v tom těle mají Mnohonásobně více efektů, než jsme si mysleli, a které se můžou projevit, nevíme vůbec jak, ale ne, ne třeba úplně dobře. Já bych tohle připodobnil právě problematice těch perforovaných zmíněných látek tady, protože my vidíme ty makroskopické efekty, když, když oni mají zřejmě souvislost s rakovinami, ale mezi tím těch tisíc kroků vůbec neznáme, ale na začátku víme, že ovlivňují buněčné pochody, protože prostě se adsorbují na proteiny a způsobují většinou oxidativní stres a, a nějaké dis, e, buněčné disbalance v metabolismu A to se projeví potom pro těch tisíce neznámých krocích prostě nějak, no, nějakou chorobu. Těch mikroplastů to neznáme, ale známe už teda ty buněčné disbalance, to už jako víme. No a jak se projeve toxicita nebo jak se to chová vlastně, já bych jenom v rychlosti, tady je ukázka právě toho jednoho sférického materiálu, což je polystyren, který je dokonce nanoplast, tak když 51 nanometrů, to je opravdu malý nanoplast, který můžete komerčně koupit, a pokud tomu vystavíte tady embryo rybí a budete zvyšovat kontrolu, on ten nanoplast se je ještě potáhne, on dokonce z výroby, on se, tam je nějaký fluorescenční barvivo, pak to můžete zvizualizovat a tady vidíte, že s rozdající koncentrací ten nanoplast strašně snadno proniká jak do žloutkového vaku, což je tady vidět taky, ale taky do hlavy té ryby. Pokud se kouknete na velikost, tak tady je ukázka jikra, a plůdek dvou materiálů, 1 až 5 mikrometrů, 10 až 20 a opět vidíte, že ten menší, samozřejmě ten větší zřejmě byl obtížně nebo vůbec, tady je teda něco vidět v té rybě potom, ale do té jikry prostě ten malý materiál prostě proniká, ten větší jsme nebyl detekován. Tady je vidět, že jak ta velikost s tím souvisí. Ono se ví, že prostě tyhle ty malé částice můžou vlastně proniknout membránou a dostat se do té buňky. Co je potom ovšem problém v tom, že my nemáme mechanismus, jak to vyloučit, nebo my ho neznáme. Pak je řada dalších studií ukazující rozdíl mezi tím nepravidelným tvarem a sferickými částicemi, kde se ukazuje, že, to, že ty nepravidelné jsou, ty fragmenty jsou toxičtější, že to ovlivňuje celou řadu celou řadu buněčních pochodů, cit, buněčních signálů, cytokiny, ovlivňuje to vlastně schopnost, schopnost I imunitní odpovědi, to, což je tady vidět potom na té rybě, zase způsobuje to, což je základní, v podstatě tam se to se skoro vždycky se protože že tam nadetekuje oxidativní stres, to má několik možností, jak se spouští, buď to tam nějakým způsobem vzniknou ty volné radikály nebo se poškodí e, mitochondrie a z ní vytečou volné radikály, ty vám potom zinteragují s čímkoliv, s DNA, s tuky s masními kyselinami, ty potom ty produkty masní kyselin jsou karcinogény. Prostě to, to se nedá už jako potom jak si e, predikovat. Nicméně vidíme, že třeba tady ty částice zvýšily oxidativní stres e, e, nebo ovlivnily Uh, uh, imunitní odpověď a pak dokonce ovlivnili z, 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 signály apoptózy, to znamená řízeně bunečné smrti. To je ještě jako vlastně docela dobrý, když ta buňka zaplepám, bo umře a nestane se z ní buňka karcinogení. Uh, Tady jsou další ukázky prostě toxicity jednak, jednak, celkem velkých částic, co se stane v případě Dania Reria, což je, což je teda typická zebřička pruhovaná toxikologický model, jak ucpává vlastně střevoté té rybičky, nebo že se to projeví dokonce pardon, na morfologických změnách, ona je pak zakřivená nějakým způsobem. A když se sledují metabolomické biomarkery, tak se ukazuje, že se typicky třeba zvyšují hladiny cytochromu což ukazuje vlastně buněčné odpovědi na cizorodé toxické látky ty, ty, ty signály nemáme velmi často přímé, ale díky tomu, že se nějaké hladiny zvýší, tak právě zaznamenáváme, že to tělo se, ta buňka se brání oxidativnímu stresu nebo se brání cizorodým látkám a zvyšuje právě tyhle, ty, tyhle transformační mechanizmy nebo ty obrané mechanizmy proti tomu oxidativnímu stresu. No a pak v neposlední řadě třeba taky musíme si připomenout, že, že žijeme v prostředí chemického koktejlu, jo, kdy v okolí nás je právě jako velké množství neznámých látek jednak těch, co jsme si vyrobili, ale pak násobně vyšší množství jejich transformačních produktů a ty se samozřejmě můžou na těch mikroplasty sorbovat a potom e, zalízt do těch organismů a způsobit e, řadu toxických efektů. Já to posunu, tady máte třeba ukázku, co se stane, když poliuretany smícháte s kontaminovanou zeminou, ta čára to je původní koncentrace té zeminy, ale v těch poliuretanech máte násobně větší množství polycyklických aromatických uhlovodíků. No a tohle to v podstatě dokumentuje jenom podobné, ale v tomto případě v kombinaci s kadmiem vidíte, že v případě přítomnosti mikroplastů, toxicita kadmia nebo těch mikroplastů, to jako nevíme úplně přesně, ale prostě vzrůstá. Já bych tohle už přeskočil. Zásadní, co tam zmiňuji vždycky, je, že se tam dochází k vzniku oxidativního stresu, ovolnění volných radikálů a Známe, známe ty mechanismy, vlastně, jakým způsobem ty mikroplasty se mohou dostávat třeba přes plicní epitel do krve přímo, nebo dokonce přes střevní epitel, tam se můžou dostat i větší, které ovšem nepůsobí většinou toxicky. A pak jsme zaznamenali, že dokonce ty částice můžou vlíz i do, buňeč, do lidské kůže, tady na modelu keratinocitů. Poslední, možná se to zaznamenali, asi tak před dvěma lety byly detekovány ve smolce, to znamená v prvním exkrementu novorozence, mikroplasty. To znamená, že nejenom, že byly zaznamenány v, v placentě, ale museli projít placentou a dojít až do vlastně do těla toho novorozence, který je potom po narození vykakal. Vlastně. A tady bych skončil a děkuji vám za pozornost. My taky moc děkujeme za zajímavou přednášku, lehce depresivní samozřejmě. Tak je tady asi čtyři nebo pět dotazů, Mohly by být mikroplasty využít i v pozitivním slova smyslu, například na svou schopnost upoutat jiné mikropolutanty. Oni, oni ty mikroplasty na sebe nasorbují. Podle mě, ale jako ten prostředí nevyčistí. To není možné. Podle, jo. Ten přísun tam je stejně stále velký, ale spíš to bude způsobit toxičtěji, než že by to něco řešilo. To je moje. Možná jako kariéry léků? Možná. No, tak to se zkoumá, ale nepoužívají se k tomu používají mu. No, používají se tomu nanočástice jiné, prostě a zejména degradabilní, že? Prostě ten makroplast je asi v tohohle hodně tady, to, tady ten dotaz si necháme až na konec. <laughs> <laughs> Ještě tam byl jeden, si poprosím. Jo, chápu, protože vlastně na začátku si mluvil o tom, že nejseš moc velkým příznivcem recyklace, tak tady je třeba chápat takový to využití, jako že se udělají z toho plastový dlaždice, který se používají na spevnění třeba Uh, takových těch svahů a podobných jiných, to asi není úplně nejvhodnější ne, to je, to je použití ještě plastu. Je docela dobrý. Uh, horší je, když se z toho vyrábí hračky a ty hračky mají pětkrát vyšší povolený limit na bromované zášeče než hračky vyrobené z nového uh, plastu. A že se tam potom vyskytují i samozřejmě zakázané bromované zášeče, které už jsme si jako řekli, jsou hrozně jedovatý, zakázali jsme si je a oni se nám vrací do systému prostě přes tu recyklaci. A nikdo vám to nesanalizuje, protože ten plast je tak laciný. A zbytečný ten materiál, že to nikdo nebude analyzovat. Prostě. Teď ta poslední. Máš pro nás nějakou dobrou zprávu? No, jak bych to řekl? <laughs> tak zatím jsme jako neumřeli. Jo? Ten, ten, já, bych chtěl říct, já bych chtěl říct, že ten rozsah toho problému nikdo nezná. To je pravda, že my nejsme schopni říct, že od této chvíle pomřeme, umřou. Samozřejmě ty, ty, ty populace některých mořských organismů zřejmě jsou ohroženy, protože v přímořských oblastech jsou vysoké koncentrace mikroplastů, mořské plody to mají v sobě hodně, jo. Ale, ale, nikdo to neví, kdy to jako začne. Prostě, jo. Ty, ty, materiály jsou kumulativní, to se taky ví, a ty materiály v principu jako velký organismus neumí vyloučit. Jo. Na to nemáme prostě jako máme na polutanty, detoxifikační mechanizmy, tady to nemáme. Takže jako může se stát, že jednou nás to dostihne. A nebo nás to už dostihuje, a my tomu říkáme civilizační choroby. To jsou ty autoimunitní choroby, prostě říkám civilizační, že ona jednou hrozně překvapený, že mladí mají spoustu zánětlivých střevních chorob, roztroušená skleroza a tak dále. A my nejsme schopni to zlinkovat s tím chemickým zatížením, ale taky možná s příspěvkem těch mikroplastů. Takže nemám, sorry. Děkuji. <laughs>